Tady je jaký to letáčí. Kdyby viděl příští rok, jak jsme udělali bordel, aby jsme to mohli srovnat. Aby jsme mohli mít ještě lepší bordel. Dones ten kopak Mikeyho, my to natočíme. Nebuď se dáhač. Tím bude tahat, vole, je to zasrané. Oni už to rozkopali ty děcka, ale když to tady bylo na těch hromádkách, tak jsme to nechali. No to vypadalo dobře, ne? No.